Čau, já jsem Sadeček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího dílu Roleplay GTA 5. Máte to tady pěkný. Je tady někde k sednutí nějaký místo nebo něco? Jo, vzadu. Hoši, vytáhněte 2 Gčka, ať můžeme potom kazat vinici celou. Okay. Bojan Gčka má. Těch je tam plnou garáži. Ještě jedno. Ještě jedno Gčko. Jo, dobrý. Tak pojď, Tomáš. Já. Pěkný. Nevyskuje si sklo, jo, no výjimečně. Že Tomáši, tady je místo sběru. Tady máme místo sběru. Tady vlastně, tady ta řada vína je nejvíc kvalitní víno, co tady vlastně pěstujeme na vinici. No, můžeš si utrhnout jeden trs, jestli chceš. Oh, ochutnám. Já. Posud sám. Mňám, pěkně sladký, tyjo. Wow. Jo, no. Tak jo, tak můžeme se přesunout asi nahoru, sednout si a dát víno nějaké? To zní dobře. Dobře, pojďme. Tady chybí stůl. Pojďme si sednout a dát nějaké víno. Dobře, tak můžeme třeba semka. Já vám všem nalidu. Kdybyste se divili, že sedím tak trošku křivě, tak já mám křivou páteř, trošku problémy, takže si to potřebuji srovnat takhle. Já už jsem si šel zeptat. Ale já sedím jenom na půlce židle, tak si někdo může sednout ještě se mnou. A ok. Dělej se jeho gutary, ty vole. Jsi pro to. Wolfe, pojď si s náma, ne? Jasně, v pohodě. Jenom, že musím dávat bacha, aby se to na nic nestalo. Doufám, že nešoferuješ. Je. Já už. Asi jsem to neměl dělat. Až se z toho rozbila ta lajevna stole. Jestli chcete, tak já tady mám ještě jednu nějakou odrůdu vína. Já už vidím 6x, mě už to stačí. Já už taky víc si nedám. Tomáš, já tě vidím 6x, čau. Já tebe taky, tyjo. Jdeme jezdit autama. Jo, to zní jako super plán. Já chci řídit. No tak ty seš tak chlastaný, ty neřídíš, proč jsem tě. Já nic nepil samozřejmě. Jo, pojď. Ale radši se připoutejte. Kam teď? No, asi bychom měli mrknout se zpátky do servisu, tyjo, co se tam semlelo. Preboha, čo vystupuješ? Prvé, já už musím z města. Jo. Mě letí letadlo dneska dobře. Dříve, víte? Je mi to jasný. Čau Tomáši. Tak jo, taky se měj. Dobře. Čau. Zítra si můžeme dát třeba nějaký výlet na kolech. Na nějakou jo. Horu třeba nebo tak. To zní dobře. Nebylo zle. Jako dneska s těma motorka mám, to nebylo. Jo, tak se zatím mějte. Jasně, čau. Čauky. Čau. Já už musím, já už letí letadlo, čau. Čau. Ano. Nechtěl byste se podívat třeba do města na molo? No, můžem klidně. Proč ne? Jedeš, měli bysme čeknout asi servis. Když se tam byly nějaký rozbroje, tak... Servis? Tak pojď. Ale klidně molo. V jakém autě pojedete? Jo, asi to Audinou svojí. Dobře. Já mám pro vás ještě jeden dárek. Jo, jaký? No, takovej, od vinařů. Jakou flašku vína? Více flašek. Dvě flašky vína? Více flašek.
To jo, až tak jo. Tak my tady makáme pořád. Máme tady dost vinařů. To jo, tak to by bylo super. Karton vína, jo. To pojďte, já vám to rovnou dám do košu. OK. Ty vole, se po tom vínu neběží úplně dobře, tak mi to chvilku potrvá. Oh. Teď mám to dost. Tak to je super. Jde to otevřít? Jo, v pohodě. Super. Oh, tak jo. Tak díky moc. Je, moje auto. Oje. To tam nic není, tam není žádný škrabanec, nic. Skoro, skoro. To je taková magie, jo. Je mi to jasný. Tak jo, tak můžem jet. Nebuď nárazník. Pane? Jo, ano. Já jsem když takovou, aby se do vás nenájel nějak. Jo, malinko něco tam proběhlo, no. Nějaký nárazníček se trošku pomuchlal. Ale to je v pohodě, to se nějak samopak nějak vyšteluje. Ale když tak se na ní tolik nalep, no. Znám to vyřízení. Ale to, pane. Ježišmarja. Co mě uráží, pane? No? Pohlídáš to tady, já se zajdu kouknout, jestli tam nejsou nějaký skutry, tak že bysme nezajeli na tom pohodě, jachtu. Kdyby něco tam vědět. Dobře. Jak šel byste, pane, bokem, abych vám chtěl něco dát? Oj zlatý, čemu chceš řeč? Překvapení. Také? Ajajaj. Potřebujeme všetko vědět. A tak ať když tak pan dál, ne? To by nebylo překvapení. Dobré, tak se opri o to vozidlo, prekontrolujem tě. Dobré, dobré. Já se jdu zatím dívat na vodu. Ježiš, to mě se tam uchvane. Co to? Tam co to? Co to? Žádný takový. A pan tam měl muchu. A budu se bacha. Nějak dal se mu když tak 4 nějaký vínové láhvy, on tam měl fakt muchu. O, oh, jo, tam mouchy, je mi to jasný, jo, mouchy jsou svině. Mně máme plavky. O, oh, super, díky. Ahoj. Ale tak... Dobré víno, super, děkuju. Chci říct, já jsem se teď žádný víno nedával samozřejmě teda. V pohodě, kdo tu kontroluje, či jsi si dal alebo ne? To je taky fakt. Půjdem teda na jachtu. Pane Tomáši. Vypadám jako nějaký policajti, alebo... Tak může být klidně. Ale tak se nastupte. Tak a ještě se fakt omlouvám, měl se tam fakt muchu. V pohodě. Jo, ho nebudem s tam ani vyťahovat. Tak neznáme z toho zkrátkou, ne? Tak na to se připoutám. Ty vole! Zajímavé, že s tím autem tak dokáže projít. To jo. Tak na to.
Tak vystupujeme. Dobře, tak já zajdu pro skuter. Nezabudni, kde parkuješ. Nezabudnu, doufám teda. Tak se vyberte, jaký chcete, pane Tomáši. Tak já si vezmu třeba ten žlutej. Dobře. Tyjo, to jsem ještě neřídil, tak snad to bude v pohodě. Má to docela slušnou akceleraci. Yes. A. Co to bylo, kámo? Já myslel, že z toho spadu. Dobrý. Držme se, když zatáčit. Jo, to můžu, teoreticky, to je pravda. Úplně strhnu to, ty kráso, jak ručkou. Pekol mít, jo. Máš na to řidičák. To jsme naštěstí... A na řidičák to nejezdí. Na řidičák to nejezdí. Kdo by nás tady kontroloval? Ah, to jo, měl jsem vodu v uších. Ah, co se to stalo? Já jsem asi nějak do vás naskočil. Ah, dobrý. V pohodě. Ono ještě do toho, jak mám to víno po sobě, tyjo. No to já mám taky víno, pane. Pohodě, to se stane. Jakože ta voda vypadá zajímavě. No to teda. Jo, to je ta jachta. Pěkný, pěkná jachta. Asi nějaký miliardář tady. Ale někdo tady musí hlídat ty skutry, jinak odplavou. Počkej, hodím to vláno. Budeš hlídat skutry? Jo. Budeme odplavali, ty. Dobře, já. Ty má pěkný oblečení, koukám. Já si jim určitě ten z nějaké to oblečení, lebo... Chodič v trenkách není bohu večer. Máš pěkný trenky, no. Děká. Louis Vuitton, by the way. Louis Vuitton. To koukám, že tady není výřiv, no. Tyjo, no. Wow. No jaká veřejná akta, no. Chyba tam voda. Jo, chybí tady voda. Tak už je kýble. Jedem. Čekat, ty vás se vzpomenout. Jo, takhle. Projdu si to, jenom si tady vysleču trochu Adria, ať si odlehčím. No, něco málo tam malý, tak. To ti ješ tak horuco, alebo ješ do vody? Je mi nějak vedro po tom vínu. To je pro něj trošku jako těžká práce, hlídat skutry. Bylo mi nějak vedro, tyjo. Počkej, jak to, že toto? Proč mám červený ten mikrák teď? On to je jak divný, nepředně to bylo zelený. Funguje mi to vůbec? Jo, já to totiž hřvu teďka, aha, počkej. To jsem něčem přepnul. Muselo bolit jak fraz. Co v pohodě. Jež bych si nějakou musel dát. Tyjo, kárku bych si taky mohl udělat. Tak pane Tomáši, s tam potom zajedem. OK. Tyjo, to je ložnice. Vidíš, co mi tu chybá, bar? No to. Tak jelikož je večer, no tyjo. Tak sklenička hore dole, ne? Tak jdeme najít, jak se jde nahoru. Tyjo, televize je taková fajnová. Pěkný. To čtyři chlapy v jedné ložnici. Vždycky najdeš. Tady to mají pěkně vybavený. Ty vole. Ty vole, jsem teď nějak vystřízlivěl, to musím rychle napravit, ty jo. No, to by trebalo. Ale hlavně pít s rozumem, ne že se tu... po tomu dějí nějaké neplechy. A tady by má vlastně počkat, myslím, že takhle? Jo, takhle je tadyhle. Ježíš, kolega, v pohodě. Co se stalo? Ty jo. Ty jo, teď jsi tam požeral. Ty vole.
pohodě. No. Je to silný. Whisky je trošku silnější, no, musím uznat. Jaký ten pijatek už stojí. Tam Tomáš si dává naše víno. No, je to moc dobrý, jo. Až moc mi to zachutnal. Super, takhle to vypil, jakože, dejme tomu. Já se zkusím nakombit, jestli tady není jakože drink wine. Ok, tak nic. Tak wine drink. Taky nic, nevadí. Ale můžu si tady nenápadně popít tu lahev. Da, b... To musí uznat, že to víno bylo výborné. Da, ty jsi kdo? A ty jsi kdo? Co se stane, když vypiju dvě lahve? To je mne! Malo by to být Evine. No to mám víno v ruce, ale nemám ho jako, že bych ho pil. Právě. Co se tam děje, tyjo? Kapitány Jigu Sparrow. Už přes palubu. Cože? Někdo je přes palubu? Ano. A je. Já teď vypil dvě vína zrovna. To nevím teda. Ty vole. Kde je ten člověk přes palubu? No tady spadl. Já mám v sobě dvě vína, všechno zvládnu, já tam pro něj skočím. V pohodě. To není dobrý. To není dobrý. Co se tu kavou tam sp... Co jsem tam... A... Do... Počkej. já jsem se nějak utopil. Tam byl asi někde vidět kyslík, co? Teď je z něj pobřeží hlídka, vypadá to tak. Myslím si, že po dvou vínech asi nebylo dobrý skákat do vody. Já mám v sobě dvě vína, všechno zvládnu. Já tam pro něj skočím, ideální poslední slova, jo no. Kámo, než jsem věděl, kdo se tam utopil, my jsme se utopili úplně všichni, kámo. Pěkně no, pěkně. Ty vole, pěkný. Prej se to úplně nezdařilo. Já doufám, že... Pobřeží hlídka, jo no. Druhej dech. Prej mi to nestačilo. Rychle, no tak. Nahoru, dobrý. Kámo, to vůbec ty vole neumí ty kráso vyplout. Ty. No. On nemá koukám úplně moc energie. Konečně jsem na povrchu. Ty krása. Ty krása. To nám dalo zabrat, no. No to teda, asi to nebyl chytrý nápad. No to určitě nebylo. No nemáme skutry. Ajej, skutry tady asi nejsou, asi no. Zaplavím, hoši. To asi jo, no. Tak jdu na to. No je tu bezpečnostné koleso, tak... Pokud se nám chce, tak můžeme si dát kolesa a zaplavit si tak trošku. Berme to jako výzvu. Schválně, kdo bude první na břehu. Fakt se neutopím, ale. Říká po sobě, chci právě podat do zřele, jo no, ten nesmrtelný. Ono ho to zakonzervovalo uvnitř a to bylo pak v pohodě. Záhadně. To musím sehnat nějaký levnej byt tam. Nebo nějaký nájem, nebo něco pak.
No, já bych se měl vyspat z toho vína, tyjo. Víno v kombinaci s tím vším dohromady byl docela problém. No, to mi hovor. Helejte, už plavi, ty vole Nemo. Nevíte někde o nějakým levným nájmu nebo něco takového? Jo, já bych o jednom věděl, ale je to trošku jako feťácky doufě, ale... To mi nevadí, to mi vyhovuje. Já jsem zvyklý. Už plavi Nemo. Jdu pro auto, koupit tam je. úplně duhový, ty kráso. Duhový efekt. Jsi na té lodi zapomněl oblečení. Už bych se možná mohl oblíct. Bych se už možná mohl oblíct. No, určitě. Dopis tam, ty kráso. Je. Ty vole, kde mám auto? Nahoře, že jo? Asi jo. Teraz by ma zaujímalo, kde sú naši. Ah, už ho vidím. Počkaj Tome, počkaj. Mhm. Za chvíľu nás uvidí. Keď toto nepočul, tak... Fakt už neviem, čo na neho pomôže. Chodem si teda spredlačenie. Jo, sú jodu. No, že ti to trvalo, bracho. No tak kvíľa, ja myslím, že ste to tam. Tak Tomáš sa potreboval prezlísť, tak určite sa nebude prezlíkať pri piesku. Presne. Najhoršie je mať piesok v zadku. To oblečení chceš v trenkách. Jo, jo, presne, presne. Super. Jo, kdeže by byl ten levný nájem v tom feťáckém doupěti? Jo, za mnou. Tak, já pojedu za váma. Jo, já pojedu za ním a doufám, že to. Doufám, že vědějí kam. Jo, on ví. Je. Už se všestkáš z Mercedesu a chce bydlet ve feťáckém doupěti. To víš. Že by se možná mohl připoutat, co? úplně se jde to. Proč se to udělalo tak zůstou varu? Já jsem to dostal takhle, oh shit. Mám to nějaký odřený. Ty vole, kam zmizel? Kam zmizel, já jsem ho ztratil. On odbočil předtím. Tadle čtvrť vypadá zajímavě. Ty máš peníze za plnění nějaký? Jasné, to na kufříku. Chceš mu zaplatit něco lepšího, ty jo. Ale tohle do začátku stačí dobrá. Klidně. Tak do začátku určitě, při neuruším se nějaká. On se tam může koupnout. Spečialka najde. Jakože si tam koupnout. Já si měl fakt zaujím, tak stačí povedat, já dám ti nějaké ty korunky. A dobrý, zatím stačí kam shledat a kam vůbec složit hlavu pod střechu a... Je to už je rovno jako pronajat, jo. Co, to můžu tady rovno takhle, jo. Ok, to je cool. Tak počkáme a uvidíme. Jo, to vypadá docela zajímavé, byl jsem se tam podívat a... Celkem šíleně. Jakože, čekal jsem to horší, upřímně. Tak pokud to vyhovuje, aspoň na tu. Jo. Polovičnou věc, tak pojď ku mně, podám ti kufrík. To, myslím si, že to je v pohodě zatím, klidně. Tak já se půjdu až si trošku zabydlat ještě. Jak jo, si to tam to vybavit? Já tam mám ještě víno, to si tam musím nastěhovat. Ty ve čím se zase dávalo, počkej, to byl Elkem? Jo, Elkem. Dokonce hrozně tady mám, ty krás. 200 lahví. Ty jo, a to mám tolik lahví vína. To je kroso. Tak já si 195 lahví vezmu. Nevím, jak jsem to pobral, ale nějak jsem to pobral. Zase neposlouchal. Tak, já si přeberu nějaký věci do bytu, ať si to tam trošku zařídím. Jasné, v pohodě.
Zamkni auto. A jo, to bych mohl, co? To jsem trošku... okej, okay, já to tam potom zamknu. Oni to mi to hlídají, to je v pohodě. Se tady mám, no jako, teda, ale jako na první byt to docela jde, jako. Tyhle tu krabici se musím vzít pryč, dobrý. Tak, krabice s vínem přesně. Tak, jo. To jde. Jako, čekal jsem to horší, co myslíte? Ložnice docela pěkná. Jako nestěžuju si. Postel docela v pohodě, máme tady televizi. Skříň, všechno co potřebujeme. Obývák docela v pohodě. Vezměs všechno co je nutný. Co je tady? O, koupelna. Jo. Skromná, ale stačí. Čekaj, já zkusím, já si myslím, že tady můžem. Deposit object, přesně tak, já si sem uložím to víno. 190 vína si sem savenu. Tak, cool. Dobře, ale pro dnešní video z hry GTA 5 z roleplay to bude všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo a chtěli byste další díly z roleplay, tak určitě hoďte like na tohle video. Pokud byste chtěli být informovaní o další tvorbě na kanálu GameKeepers.cz, tak rozhodně nezapomeňte dát odběr nebo subscribe. Informace o serveru, na kterém hraju, na serveru Reborn, tak máte když tak dole pod tímhle s tím videjkem v popisku. Můžete se přidat na Discord a máte všechny informace o tom serveru, takže se můžete určitě podívat. A potom samozřejmě máte v popisku videa odkazy i na různé sociální sítě naše a tak dále a tak dále. Na samozřejmě Twitch, kde jsem živě streamoval nahrávání tohle z toho videa, a potom samozřejmě máte v popisku videa odkaz i na naší facebookovou stránku, na Instagram, kde máte všechny informace a novinky z první ruky a tak dále a tak dále. A samozřejmě tam odkaz taky na Instant Gaming, kde si za výhodnou cenu můžete koupit třeba právě GTA 5. OK, já se s vámi loučím. Jo, samozřejmě ještě bych chtěl moc poděkovat Janovi Mertlíkovi, což je člen diamantového členství, takže mu děkuju moc, protože to je úplně člen, který má už jak dlouho tady diamantové členství, což je to úplně nejvyšší členství. Kdybyste nevěděli, co je to YouTube členství a případně byste chtěli tou formou podpořit další tvorbu na tomhle samém kanále, tak se určitě můžete podívat, buď to pod videem máte tlačítko přidat se, nebo máte special odkaz právě v popisku na to, takže se tam můžete klidně podívat. A uvidíme se zase příště. Mějte se, já se s vámi loučím a čau.